Ahoj kamarádi, dneska tady mám takový malý haul z Joomu. No, jsou tady hlavně tři věci pro diamantové malování, je tam jedno diamantové malování, obrázek a pak je tam i něco málo do domácnosti. Jak se podíváme, s kým to přišlo takovým hezkým. Je opravdu napsáno to Joom, takže to je hezky i zabalený. No a podíváme se teda, co tam máme. Tak, jako první, já to vezmu tak, jak to tam mám, no, tak jako první tady máme takový povlak na polštář, no, tak jestli velkým to přijde teda, protože na tom je 45x45, ale možná si mi to jenom zdá. Každopádně tenhle jsem tam získal za korunu, protože oni tam mají na takovou akci, že losuji vlastně z lidí, můžete si tam poslat zboží za kačku. No a když máte štěstí, tak tam, kde jste si to poslali, tak to můžete vyhrát za 1 korunu. No, tak já jsem vyhrál ten povlak na polštář. No, a je hezkej, to je jako fakt pěkný. To otevřu, trestně to všimnu. On je to tady ve vrchu, že? No, takže takhle, jako je to moc pěkný. Pěkný to je. To krásný, ty barvy jsou krásně vidět. Jo. Fakt je to nádherný. Je to tady na zip. Takže normálně, prostě jo. Tak, dá se to do toho. A zavře se to, takže normálně prostě takhle na zip, což je super, že to je na zip, no a akorát ten materiál není to takový ten plišovej, co by člověk, co většinou tady ty povlaky na polštáře jsou, a nebo buď ten plišovej, anebo takový ten jemnej ten prostě ten polyester. To, co teda není, to je takový jakýsi drsný. A možná je to recyklovaný, to já vím, nevím, těžko říct, ale je to takový drsnější, no. Je to takový, jako je to jak pytlovina, to trochu vypadá jak pytlovina, no. Je to takový drsný, jako ležet asi bych na tím jako úplně nechtěl, jakože to takhle na okrasu, tak jako proč ne, ale ležet bych na tom asi nechtěl, to by bylo drsný, teda na tvář třeba, no. Jsem se chtěl podívat, jestli tady někde je, co to je za materiál, ale ono to tady asi ani není. Taková ta cedulka. Ono tady to asi nikde není. Tady to není ta cedulka, no tak asi by to mělo být zase ten polyester, ale moc se mi to nezdá, protože to je takový fakt jak pytlovina, no takový jako jak pytel, ono to i tak vypadá, jo, tady z toho, jste jako a pitlovina, ale jako je to, mi to moc hezky, jako dekorativní polštář super, jo. Dekorativní polštář moc hezký vánoční, takže dobrý, no, takže tady mám takový polštář, takže dekorativní polštář, v IKEA si do toho koupím ty náplně polštářky, protože tam to mají dobrý. No a dám si to, takže budu mít vánoční povlaky na polštáře. No, ono mimochodem teda, jo, já jsem se díval teďka na Temu a díval jsem se na Shein, ježiš, tam mají tak krásný povlaky na polštáře vánoční, no to je prostě neuvěřitelný. A není to drahý, jo, ale fakt krásný, pane bože, já už zase vidím, co budu kupovat. A no, tak, to se dá dělat, jo. Tak to bychom měli ten povlak na polštář, tak se mi to tady, tak. Co dál vezmeme? Jo, pak tady mám zase ty pytlíky, vlastně na ty diamantíky, no, prostě ty průhledny, takový ty zapínací, no, to, co to je. No, akorát, že jsem se objednat menší, a to já nevím, proč já mám to zakódovaný. Já
Já nevím, proč já mám v té hlavě furt zakodovaný, že potřebuji tady ty jako 7, to je myslím 7 na 10, není to napsaný. Není to tady napsaný, není to tady napsaný, ne. Ale myslím, že to je 7 na 10, já už jsem to teďka někde měl, myslím i z týmu právě. No, myslím, že to je 7 na 10. Tady tohle, jo, to je takový to prostě normální na to, co se tady, jo, na to, což je dobrý právě na ty diamantíky, no. Takže, ale, myslím, že fakt klidně to třeba i poloviční, jo, takže si pak musím být nějaký menší, no. Protože tady já pořád mám potřebu nějaký tady ty větší, ale jako mi stačí ty menší. Já vždycky používám právě, když jako dělám nějaký to diamantové malování, tak to mám v tom, jo. A potom mám vlastně na to ty storage boxy, kde potom mám zvlášť podle těch DMC kódů, to já vám to pak taky někdy ukážu ve videu, kde mám vlastně ty diamantíky, když třeba by někde chyběly, no tak potom si to tam najdu, že jo, podle toho DMC kódu, no. Ale samozřejmě člověk nemá všechny ty barvy, že jo. Mám samozřejmě ty, které jsou v těch obrázcích, ale na těch obrázcích vždycky to zůstane většinou z toho, takže si to nechám. No tak, takže tady takovýhle. Ale teď už si objednám fakt menší. Ale jako to ne, on to nevadí, že to je větší, jo. Jako to se nic neděje, no tak jako to je taky skvělé, jo. Ale můžou být menší, no. Takže takhle pytličky. Tak, co vezmeme dál? Jo, ještě tady mám jednu věc. A to je tohle. Já to zkusím vzdělat. Jo, je to takhle. No a prosím, pěkně, toto je, aha, to ještě nějaký plast, toto je na hrnek. Když, jo, jakoby když vlastně chcete, aby to bylo, jako zůstalo teplý třeba, aby tam do toho nešlo prostě ten studený vzduch, tak to normálně se dá na hrnek, jo. Tady ono jsou tam různý, různý i ty motivy. No, tady mám kočičku, samozřejmě, já jsem se vzít s kočičkou, že jo, to je logicky, ale jsou tam různý, i vánoční teďka a tak. A není to vůbec drahý. Já tomu teda z toho Joomu vím, že to mají i na Shinu, mají to i na týmu, prostě záleží, kde to mají v akci, no. Ale já mám tady kočičku a ono se to dá tady vlastně, to se tady nějak do toho musí dát. Já, jestli se mi to povede, čekejte, šup. Já, už je to tam, a, tak to bylo lehký. Kočkat, je to tam, jo. To tam ještě přimáčknu, no a vlastně, jo, a takhle se to dá na ten hrníček. Teda ono to asi nebude pasovat úplně všechny, ale počkejte, já zkusím vzít jeden hrnek. Třeba tady tenhle zkusím, makám jako mourovatý, no, no, makám jako mourovatý, je tenhle hrneček, zkusíme to, a jo, hele, jo, vidíte, a je to na tom, a ono to se tam nějak přisaje, že to tam fakt drží, jo, ono to nějak ten vzduch, a ono se to tam přisaje a drží to. A ono to fakt drží. Takže, tak samozřejmě to nebudu otáčit, tam být kafe, ale jakože to fakt, jenom ukazuju, že to fakt jako drží, jo, že to na tím drží, že když se to tam prostě dá, tak jako musí to člověk vzít. Musí to, jo, samo se to prostě neto. Opravdu se to tam jako přichytne. No. No. Takže to je takhle na, vlastně na ten hrneček. Je to normálně plastový prostě, ale tomu to dostavili, je to krásný, no a jsou tam různý, říkám. Nemusíte mít samozřejmě jenom kočičku, ale je to moc hezky, no. Ale to jsem si právě říkal, že to je taky dobrý, protože když vlastně to chci mít, aby to zůstalo teplý, že jo, ještě, no tak tam dám tady tohle, jo, aby prostě tam to teplo zůstalo v tým hrnku. No, takže to je super. To mám taky radost, samozřejmě to umiju, než to použiju, jako to je jasný, protože je to plast, že jo, tak umím to, ale je to krásný, to je to kočička, a ona byla myslím ještě bílá i dokonce, a mně se byla tady ta černobílá, protože já Gardisek je černobílý, takže, no, takže to je tady tohle. Ještě
že parádní takový. No super, mám obrovskou radost, to jsem fakt dlouho chtěl, už loni jsem to chtěl, ale pak mě to nějak, pak jsem nějak to zapomněl nebo co, ale to už jsem si to koupil, takže z toho mám fakt velikou radost. No a teď se dostaneme k těm věcem pro to diamantové malování. Což byly vlastně i ty sáčky, ale pak jsem si objednal tady ty různý nástavce. No to je to nic není. Různý ty nástavce na... jo, vlastně na ty pera. Jo, že si tam člověk může vlastně dát jakýkoliv nástavec. Prostě záleží, kolik chce člověk, aby tam bylo těch... jakoby těch, jo, že co tady třeba na 3, jo, na 2, na 10 nebo na kolik to je tady, jo, a to je ale super, protože samozřejmě nepoužívám jenom to jedno, já hodně používám jenom to jedno, že jsem na to zvyklý, ale samozřejmě, když je tam třeba to color blocking, to neřeknu, tak použiju potom i tady tyhle, protože samozřejmě tak to dělat po jedním, to bych dělal hodně dlouho, tak pak použiju tady prostě nějaký toto. Já mám nejradši asi nějaký tady takový nebo takový, kde jich zase není až moc. Jo, že tam zase jich tady prostě třeba hodně, tak to úplně už ne, ale tady ty, kde jich tak jako to, tak ty jsou dobrý. No, takže, a to jsem taky už chtěl dlouho, já jsem si vlastně objednával a to, viděl jsem to tam, že to mají právě na tým Jumu, mě to tak, ale za super peníze, tak jsem, zrovna to bylo nějaké akci, tak říkám, no tak jako tady tolik, tak to je super, že jo, tak to je úplně parádní, tak to si objednám a paráda, jo, jsem spokojený, fakt můžu to aspoň měnit teďka vždycky, to je skvělý, no, toho mám taky velkou radost, no. A já mám radost ze všeho. Já mám radost z každé věci, která mi přijde. To zase jako... já opravdu mám radost z každé věci. Protože to, co si kupuju, tak si na to musím taky vydělat. Takže to není, že bych to měl zadarmo, ale já jsem to opravdu musím taky vydělat a o to víc mě to potom těší, že jo. Že je to kvalitní, že je to dobrý a že mě to bude sloužit. Jo, ještě to je jedno. Tak, nechám si to v tom, aby mě to právě... tím se nikde nepostrácelo. Tak. Takže další věc. No a... pak tady mám ještě dvě věci. Jedno je tady toto. Tohle asi znáte. To je takovej ten váleček, kterým se vlastně přejede ta... vlastně ta malba, ty diamantiky, aby se to tím jako zafixovalo. Jo, aby člověk to tak přejede, aby se to tam do toho jako zatlačilo ještě víc, aby tam prostě víc drželo. No, je to takový normálně plastový, jo, takový prostě normálně plastový váleček, no. Zajímavý, ono to není. A bylo tam taky nějak levný, tak jsem si když to koupím. Je to taky zkusím teda tím válečkem takhle dělat. Tak uvidíme, no. No, tak tady je na to diamantový malování prostě ten váleček takovej, no. Takže další věc. No a poslední, co tu mám, tak bude jedno diamantové malování, protože tak už nic není, to už je prázdný. Prázdný sáček, už tam nic není. Tak. No. A to mám tady 25 na 35. No a protože jsem měl jedno pokémonsky, a to bylo taky z Jumu, tak mám s pokémonem ještě jedno. Oni jsou tam hezké. Jako, ono ty pokémoni jsou prostě moje dětství. Já už jsem to někde říkal, ale prostě když jsem byl malý, tak to jelo jako ti pokémoni. On to pořád jede, ale jako když já jsem byl malý, tak to bylo strašně moc asi pomoct, tak jsem si to fakt všechno kupoval. Všechno, nálepky, tetovačky různé, prostě ty karty. Bože, já jsem toho
měl. No. Jo, to fakt, hej, to prostě strašně jako bylo populární, že já jsem chodil ještě do školy. Takže, jo, a tak to jako, a mně se líbí, třeba mám rád Pikachu Pikachu mám rád, Charmander, to je můj mláček. Jsou dva, které mám asi úplně nejradši, no. No, takže. Takže tady, 25 na 35. A tady, jo, my se teda podíváme, jo, 25 na 35. A takhle to vlastně potom nějak bude vypadat zhruba. Takhle. No a tady máme barvy, jich 20 barev a jsou tady klasicky čísla a písmena. Takže v pohodě. To je tady úplně nádherně vidět. Krásně je to tady vidět, ty čísla, písmena. Myslím si, že to bude velice hezky. Krásně to vidět. Zkusíme zase ještě tu lepivost. No, super. Ale obecně tady ta organizace, ta FIO, opravdu musím říct, že to má, i když je to malý formát třeba, i 25 na 30, oni to mají hodně tady ty velikosti, že pak mají i větší, ale zase to na tým džum už je dost jako drahý. No, ale i když je to třeba taková velikost, tak oni to fakt mají jako hezky. Oni to je vidět, že to má jako propracovaný, že opravdu je to vidět, že to k tomu sedí. Jo. No, takže takový je obrázek. No, tady máme zase standardní. A tady máme jedno dítě. Máme jedno. On to tam občas je, ale většinou tam není. No, a jinak klasika. A tady ještě teda koukám taky. No. A je, no a tady je to v těch pytličcích, to je úplně nejlepší, to už pak ty pytličky nepotřebuji, protože je to akorát na tým a já si jenom vedle toho vždycky napíšu to písmeno, protože oni to mají jakoby všechno číslama, ale tak tady samozřejmě tím, že jsou tady jo, písmena tady, tak já si to pak k tomu vždycky dopíšu. Takže tak, no a tady jsou diamantíky už v těch sáčcích, připravený. No, tady. Žlutý. Je to žlutá, dívejte. Je zářivá, oranžová. No, jo, tady jsou ty diamantíky všechny. No. Takže paráda. No, tak se těším, až to taky udělám. Je to pěkný, je tady hodně jako toho pozadí, ten colorblocking, ale mě to nevadí, jako já s tím nemám problém. Jo, mě nevadí ty pozadí, třeba, že to je černý, nebo prostě tady to není celý jednou barvou, ale jo, když se děláte, tak tady se to střídá. Jo, tady třeba je hodně L, ale tady je LC, LC, C, L, L, tady třeba hodně L, C, ale mě to nevadí, jako mě úplně jedno. Někdo to nemá rád, třeba, když je tam ten color blocking takhle nahoře, anebo když je to moc barevný, mě to nevadí. Ba naopak, jako já s tím nemám žádný problém, mně se to líbí. No, takže tak. No a to by bylo všechno, co mi přišlo tentokrát z Jumu. Já jsem spokojený, myslím, že jsou to parádní věci, budou mě sloužit. Takže jsem fakt rád. No a já vám teda moc poděkuji za zhlédnutí. Popřeji vám, ať se máte co nejlíp. A budu se těšit opět u dalšího videa. Moc děkuji za krásný ohlasy, které si čtu, nebo které mi i posíláte. A jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit u dalšího. A zatím se mějte krásně. Ahoj!